Dneska jsem přijal do Minecraftu 7 nových TNT, který mají extrémní schopnosti. A to poslední vám zaručeně zničí počítač. Když kliknete na tlačítko lajku, tak tohleto TNTčko aktivujete. Ne! Takže lidi, já si myslím, že můžeme začít prvním TNTčkem. Budu si muset udělat crafting table, abych ho měl kde vycraftit. Ten si tady hodím na zem a začneme tak, že vezmeme TNTčka a ty dáme takhle na zem a ty TNTčka jakoby tvoří zem neboli půdu. Prostě tady tímhletím sazenicím, který zasadím hezky do toho. Normálně rostou ze země, ale teď rostou z TNTček a vzniklo mi tady tohle. 3 TNT. Já vám prvně ukážu, jak vypadá na zemi. Koukejte se na něj. To je prostě TNTčko, na kterým je přeškrtlej strom. Asi si říkáte, co bude dělat a možná vám to už trošku z toho obrázku dochází. Že bude prostě ničit stromy. Já ho vezmu sebou, vezmu si ten crafting table a půjdeme to otestovat tady někam mezi stromy. Tady jsem naštěstí hned vedle lesa, takže nemusím chodit nějak moc daleko. Můžeme to jít hned otestovat. Stromečky, můžu tady něco zkusit? No, asi můžu. Takže já jdu třeba sem, tady je hodně pohromadě, položím to sem, zapálím to. Mám jít daleko, nebo jak mám být tak daleko? Já nevím, jako co mi to může udělat. Co? Co to bylo? Ono to prostě vymazalo všechny ty stromy okolo mě, ale nic jiného to nezničilo kromě těch stromů. To prostě vymazalo pouze stromy a listí, ale jinak tady úplně všechno zůstalo nezničený. What? Tak tohle je dost krutý, to musím zkusit ještě jednou, lidi. Tohle musím zkusit ještě jednou, udělám si ještě jedno 3 TNT, vezmu ho sebou, vezmu crafting table a přesunu se někam víc mezi stromy. Jako tohle by se dalo použít třeba, když budete stavět barák a budete si chtít vyčistit terén, tak si prostě jenom takhle položíte někam tohle TNTčko, zapálíte ho, odstoupíte kousek pryč a koukáte se. Koukáte se a bum, máte tady úplně čistý terén, kde si můžete postavit barák. Jenom je škoda, že z toho nepadá to dřevo, jo, že vám nedrobne prostě to dřevo jako vytěžený, ale že úplně zmizí, prostě se teleportuje do nějaké jiné dimenze, nebo nevím, jak to mám vysvětlit. Každopádně je to hodně krutý a určitě se to dá využít při hraní Minecraftu, když si chcete třeba na louce udělat prostě velký plácek, kde si potom postavíte barák. Každopádně teď je na čase se přesunout na další TNTčko a to se bude dělat ze stoneu, lidi. Vezmu si klasický TNTčko, hodím ho doprostřed crafting table, potom vezmu stone, normální stone, není to cobblestone, ale ještě jednou říkám klasický stone, ne abyste to pletli, a takhle do rohu dáte stone, jenom do těch rohů, ne tady jakoby okolo. A vzniklo mi stone TNT. Koukejte se na ně, jak vypadá, přemýšlím, kam ho položíme. No, zkusíme ho položit třeba tady sem, tady kouká stone, tak to otestujeme tady. A je tam prostě na něm blok stoneu, ale je přeškrtlej. Jakoby podle toho obrázku mi to trošku připomíná to wooden TNT, co jsme testovali tam, který ničilo stromy. Takže já to jdu zkusit zapálit a uvidíme, co se stane. Uvidíme, co se stane. Počka. What? Děláte si srandu? Lidi, neříkejte mi, že ono to zničilo úplně všechno, kromě oréček. A my máme jakoby úplně super možnost si natěžit oréčka. Ono to úplně vymazalo ten stone, co vám normálně překáží, když těžíte oréčka. A nechalo to tam jenom ty superový oréčko, jako je iron. A goldy tady ještě nejsou, na to jsme asi moc vysoko. Každopádně tady je kejvka, takže já se můžu zajít podívat na spodek tady té kejvky a odpalím jedno stone TNT tam. Musím si to udělat crafting table, bohužel jsem ho tam nějak zapomněl, což není problém. Tady skočím dolů. Nice. A tady myslím, že je ideální místo na toto odpálit. Kolik jich mám udělat? Mám si jich udělat víc, jako možná jich budeme potřebovat víc, protože bych chtěl zkusit najít diamanty za pomocí tady těch stone TNTček. Takže já to sem položím, odpálím, běžím dál, protože já nechci, aby mě to taky podkopalo. Jsem dostatečně daleko. OK, nejsem, nebyl jsem dostatečně daleko, každopádně přežil jsem a tam už vidím i goldy. A jsou tady někde dia? Jsou tady někde dia? Já chci dia, nevidím tady dia. Vidíte tady někde dia, lidi? Lava! No, zatím dia nevidím, takže nezbývá mi nic jiného, než položit další stone TNT a odpálit ho. Já se tady někam schovám, teď bych měl být snad v bezpečí, zatím štěrk. Tak nejsem, tak nejsem. Tohle je hodně dobrý, tohle je hodně dobrý, lidi, tohle se mi extrémně... Dia, dia, ne, ne, tam zrovna teče láva. A tady určitě budou někdež nějaký, když tak použijeme ještě jedno tady to stone TNT, to je mega dobrý. Lidi, mě se to extrémně líbí, tohle TNTčko je zatím asi nejlepší ze všech, co tady jsou. No, jako žádný jiný dia, než tam ty, který jsou v té lávě, tady nevidím. Každopádně, jo, uděláme si ještě jedno stone TNT a potom se přesuneme na další, ale já si chci prostě za pomocí tohle stone TNT vytěžit nějaký diamanty a přesto nejde vlak. Takže já si hezky udělám další stone TNT, vezmu prostě 4 stony. Vemte si, že to stojí jenom 4 stony navíc oproti normálnímu TNTčku, ale ten efekt je o poznání lepší. To se vůbec nedá srovnávat s klasickým TNTčkem, když to je úplně jako kdybyste srovnávali nebe a peklo, lidi. Tohle TNTčko je nebe a je úplně luxusní. Zase vidím úplně všechny orečka mi teď zůstaly. Tohle je nice. Odpalujeme! Oh no, já se bojím, že jsem v nebezpečí. Já se bojím! Přežil jsem. OK. A
dokonce se nám i podařilo najít diamanty. Jo, musím uznat, že tohle TNTčko je hodně luxusní, takže ty si vezmu sebou a jdu zpátky na povrch, protože tohle je extrémně OP. Než se vrhneme na další TNTčko, tak si musím udělat strašně moc kyblíků, přesněji 8 kyblíků a možná si říkáte, na co potřebuju probovat kyblíky, no na to, abych si do nich nabral vodu, od toho ty kyblíky jsou, takže asi takhle naberu 8 kyblíků vody, otevřu si znova crafting table, vezmu TNTčko, to hodíme přesně doprostřed a takhle to obskládáme kyblíkama vody a koukejte se, co nám vznikne, za mě je to dost krutý, je to Ocean TNT, je modrý, ta voda se vycucne pryč, kyblíky nám díky bohu zůstanou, kdyby to stálo i ty kyblíky, tak by byl trošku naštvaný, protože to dost drahý na kraftění, koukejte se na něj. Neříkejte mi, že tohle není hezký design, když on vypadá úplně hustě, úplně to splyne s tím oceánem, každopádně tohle není ani zdaleka všechno. Já tady skočím někam do hlubin oceánu, rychle než mi ubude všechen kyslík, tak musím přistát někde na dno, já nevím, kde to mám odpálit, no třeba tady, odpalíme to třeba tady, OK, tady sem to položím, zapálím to a koukejte se, co se děje, já už umírám. TNTčko mě zachránilo a ono to tu vodu prostě zastavilo. Ne, že by ta voda na mě začala téct, ale ono ji to zastavilo. Koukejte se na to. Čím to drží? To je sklo, ne? Yes! Ono to tady prostě dalo sklo, vysušilo vám to oceán a nejenom, že ho to vysušilo, ale ještě to prostě zastavilo tu půdu prostě sklem. Lidi, neříkejte mi, že tohle TNTčko není úplně úžasný. Jo, jako když se vám to přestane líbit, tak prostě vezmete krumpáč, rozbijete to a začne vám sem voda téct. Máte tady takový mini jezírko. Každopádně, koukejte se na to, tady jsou dokonce endermeni. Tohle bylo luxusní. Já si udělám ještě jedno. Jdu zpátky na povrch. Jak si ven? Jak se to mám dostat jako ven? Jak to vypadá zvenku? Mě zjím, jak tohle bude vypadat jako zvenku. What? To vypadá úplně jak nějaký umyvadlo, nebo jak bych to pojmenoval. Jako je to dost hustý, vemte si, že to prostě uprostřed moře je takovýhle štverec, kde je sucho a je to ohraničený sklem. Lidi, tohle TNTčko úplně rozbíjí všechny základní logické pochody v Minecraftu. Víte co, mě se to fakt líbilo, takže asi naberu ještě jednou 8 kyblíků. Tak, vyskládáme hezky do kruhu. Takhle, TNTčko, ale ne, to není všechno. Nemyslete si, že jsem si udělal jenom jedno. Nabereme ještě dalších 8 kyblíků vody. Ještě dalších 8 kyblíků vody. Okolo to zase opět obskládáme tady touhletou vodou. A potom dáme doprostřed TNTčko, to chci ještě otestovat, takže dáme třeba dvě hned vedle sebe, jestli se to nějak spojí, nebo co to udělá. Běžíme tam. Já chci rychle do mojí oázy sucha, lidi. Tohle v podstatě oáza sucha. Protože je to jediné místo, kde je v oceánu sucho, jestli se dá tak pojmenovat. Asi jo. Odpalíme to třeba tady. Tak, let's go. TNTčko je zapáleno. O, rychle už nemám kde dýchat. Nice. On je dobrý, že to jakoby nejde nějak moc do vzduchu. Prostě to jde jenom do toho vrcholu oceánu. To je krutý, já nechápu, jak tohle funguje. Každopádně je to extrémně luxusní. Zkusím ještě takhle, jestli se to propojí, nebo co to udělá. Rychle, vybuchuj, kámo, vybuchuj. OK. Díky tomuhle můžete takhle vysušit prostě celý oceán. To je úplně crazy, my jsme prostě vysušili polovinu oceánu, tak lidi, co tady je? Koukejte se, co jsem tady vytvořil, úplně takový suchý místo. Jo, tohle TNTčko je extrémně luxusní. Ty ryby, sorry ryby, že jsem vám vysušil krajinu, každopádně já jsem tady testoval nový TNTčka a myslím si, že divákům se to líbilo, takže RIP, ale stalo to za to, ne? Koukejte se, právě se nacházím uprostřed pouště a kolem mě vůbec nic není. Jo, je to docela dost taková tajuplná opuštěná poušť. Každopádně, to se dá změnit. Otevřu si crafting table, takhle do spodu dám oak planks, nad to dám TNTčko, zatím to nic nepřipomíná. Každopádně vezmu 3 emeraldy, ty dám jakoby na strop toho TNTčka a potom 2 chleby a koukejte se, co mi vzniklo. Village TNT. Já si ho vezmu a myslím, že na čase ho jít otestovat, kde ho odpálíme. No, jak se na to koukám, tak můžeme třeba tady uprostřed té pouště, tady by to nemělo nikomu uškodit. Koukejte se, jak vypadá, je to prostě spojení stonu a dřeva, je to dost zajímavý. Jdeme ho odpálit, já doufám, že se nám nic nestane. What? Ono to prostě změnilo biom. Nejenom, že to tady spavnulo vesnici, ale ještě to změnilo biom. Já jsem byl uprostřed pouště a teď jsem v klasickém biomu. What is this? Lidi, co to je? Mám tady zvon, mám tady...
prostě zeleninu. Kde jsou vesničani? Já nevidím žádného vesničana. Halo? OK, tady jste, borci. Čus. Jak se vám líbí tady ta nově vygenerovaná vesnice, která je uprostřed pouště? Já si myslím, že dost luxusní. Ale lidi, teď mě něco napadlo. Co kdybychom zkusili prostě udělat si těch TNTček úplný ranec a přeměnit tady tuhle tu poušť na obří vesnici. Mám 12 village TNTs a já to jdu otestovat. Mě nezbývá nic jiného, než to jít prostě otestovat. Kámo, kam utíkáš? Tady už není vesnice, každopádně to není problém. Já ti tady vytvořím, jo? Seš v pohodě, týpek, takže já ti tady vytvořím vesnici. Už se to zapaluje, už se to aktivuje, už se to... Další vesnice! Kam dáme další? Zkusím jí dát třeba sem. Co to udělá, jako? Já ji spavnu docela dost blízko tady téhle lidi, tak doufám, že to nějak nezdeformuje tu... Tady úplně obří vesnice! To je úplně obrovský lidi, tohle je asi největší vesnice, co jste kdy viděli na svoje vlastní oči, a to jsem ji vytvořil já. Jo, to není žádná heknutá vesnice, já ji prostě vytvářím za pomocí těchto těch hustých village TNTs. Teď vybouchlo village TNT uprostřed village TNT. Já nevím, kolik tady mám odpálit, lidi, já nechci si tady s tím moc zahrávat. Tohle je docela taková dost velká věda, jo. Vy prostě úplně boříte zákony Minecraftu. Stínu odpálit! Nice! Kde je? Kde je? Tady by někde měl být to druhý. Tohle mě nehorázně baví, ale radši už to necháme, OK? Radši už to necháme, protože tohle se asi Mojangu líbit nebude, že takhle ničíme v podstatě ten svět, co nám vygeneroval. Jo, takhle už bych to ukončil. Wow. Borci, jak se vám líbí tahle ta vesnice, co jsem vám vytvořil? Jako trošku se divně vygenerovala, jo? Není tady zasazený obilí a tak, každopádně to za tolik nevadí. Borci, jak se vám líbí moje nová vesnice? Je úplně obrovská. Lidi, koukejte se, jak je tahle vesnice obrovská. Jo, tady je příkop uprostřed, toho si nevšímejte. Ale jinak je fakt dobrá. Jinak je fakt dobrá a musím uznat, že se mi líbí, protože vemte si, jak je to jako crazy. Já jsem dokázal proměnit poušť tady v tuhle tu obří vesnici jedním TNTčkem. Nebo několika, ale jedním druhým TNTčka. OK, tak tenhle dům, ten se hodně nepovedl. Tady někomu chybí stěna, ale to vůbec nevadí. Já si jdu totiž udělat crafting table a koukněte se, co jdu udělat. Asi si říkáte, proč jako dělám lahvičky. No, to hned uvidíte. Vezmu takhle tři lahvičky, dám je do spodu a na to hodíme jedno TNTčko. Vznikne mi Sky TNT. Vy si možná říkáte, proč Sky TNT, když jsem to spojil s lahvičkama. No, protože v těch lahvičkách je vzduch, lidi. Když máte prázdnou lahev, tak je v ní vzduch. Není v ní nic, ale je v ní vzduch. Ale ten vzduch je jakoby nic. Každopádně já si vezmu tohoto Sky TNT a půjdu ho zkusit otestovat. Vesničani, já musím něco udělat, OK? To, co udělám, se vám asi nebude moc líbit, lidi, ale to TNTčko je krutý. Já ho prostě potřebuju odpálit. Koukejte se na ty mráčky, má úplně hezkou texturu. Já ho musím odpálit. Sorry, borci, jestli umřete, ale mě se ten tečko hrozně líbí. Já ho odpaluju a co se stane, to hned uvidíte a stojí to za to. My se prostě začneme vznášet do vzduchu úplně extrémně vysoko. Všichni v téhle vesnici, úplně všichni v mém okolí se vznáší. Tam ti ty byly hodně daleko, na tyto ten tečko nemělo očividně efekt. Každopádně všichni v mém okolí se vznášíme do vzduchu. Nazdárek, můžu hodit diamanty na zem. Zůstal jsem achievement. Oh no, jak už jsem vysoko. Jak? Už jsem probá vysoko. Já si myslím, že to poletí až do build limitu, do úplné maximální výšky, kde můžete stavět a potom mě to pošle dolů a doufám, že neumřu. Už se začínám fakt bát. Když já vidím na úplně celý Minecraftí svět a pořád stoupám, lidi. Já už nechci stoupat. Už se dost bojím, já se celkem bojím výšek a tohle není vůbec dobrý pohled. Jako je to hezký pohled, ale jako ta zem je hrozně daleko. Ten králíček, jak si tam sedí. What? Vy se nebojíte, bojte? Nebo co? Už jsem u mraku. Já už budu nad mrakama. Ne, jak vysoko jako proba poletím. OK, já můžu letět k němu. Sorry, kámo, že jsem tě boukl. Lidi, jak poletíme vysoko? Můžete mi to někdo vysvětlit? Ne, už padám k zemi, dám to! Co to bylo? To TNTčko předtím mě dost naštvalo, každopádně teď se jdeme přesunout dál. Vezmu si TNTčko, to hodíme doprostřed a okolo dáme snowbally a vznikne mi masiv snow TNT. Můžete vidět, že jsem uprostřed Badland biomu a já ho tady položím na zem a odpálím ho. Odpálím ho a utíkám pryč, protože to, co se stane, to bude úplně... What? Tady se prostě roztříštily snowbloky. To vypadá, jako kdyby sněžilo v Minecraftu, ale jako by fakt nějaká pořádná vánice. Já si udělám víc. Já si tenhle TNTček udělám víc, protože mně se hrozně líbí ten efekt. Odpálím obě naraz, snad mi to neodpálí Minecraft. TNTčka, vybuch. To
tohle je úplně extrémní. Tohle je úplně extrémní exploze, lidi. Co tohle má být? Tohle je úplně strašně hustý, jak to. Koukejte se, jak jsem tady úplně ten biom přeměnil na snow biom. Já jsem úplně změnil biom za pomocí toho TNTčka, když jsem tady to úplně zasněžený. Tohle je extrémně crazy TNTčko. Zkusíme jich udělat ještě víc. Přece jenom ty exploze se mi dost líbí, jo. Takže by byla škoda si jich neudělat ještě pár. Takže asi takhle rozbiju tady tyhle ty snow bloky, který mi dropli z toho TNTčka. Jo, já jsem nemusel chodit nikam hledat snow, já jsem prostě jenom odpalil TNTčka, lidi. To je snad úplně normální, že odpalíte TNTčka a z toho vám dropnou snow bloky, nebo ne, vy to tak nemáte v Minecraftu? Mám odpálit všechny naraz? Mám to udělat? Tak jo, já to udělám. Oh my god, tohle bude hodně nebezpečný, tohle bude... Tohle, mě se to extrémně laguje, co to je? Tak tohle je krutý, tohle je naprosto krutý. Kolik je tady těch snowbloků? Jak to úplně zničilo tu krajinu? Jak tady všude nasněžili ty snowbloky? Jak to vypadá z vrchu? What? Tohle je krutý, tohle je šílený. Ale teď se přesuneme na to nejvíc nebezpečný TNTčko, co tady dneska máme. Na další TNTčko si musím natěžit pár písku, jo, pár bloků sandu prostě budu potřebovat a bude to prostě extrémní TNTčko, který jste asi ještě v životě neviděli. Takhle vezmu prostě písek. Na první pohled vypadá lacině, každopádně to Desert Destroyer TNT. Koukejte se na ně, jak vypadá. Koukejte se, jak tohle TNTčko vypadá. Je na něm znak atomové bomby. Tohle bude dost nebezpečný. Já běžím někam do prostředku pouště a půjdu ho odpálit a uvidíme, jestli to přežijeme nebo ne. Já si nejsem jistý, lidi. Já si myslím, že spíš ne. Možná si musím zapnout kreativ, protože bez kreativu to určitě nepřežijem. Takže ho položím. Máme kreativ a jdeme ho odpálit. Odpalujeme ho. Co se stane? Koukejte se na to, ono to prostě maže ten písek. Postupně to z té pouště prostě maže písek. A tohle je úplně krutý. Tohle je extrémně krutý, to prostě tu pouštu úplně ničí blok po bloku. Co to je? Mě to úplně laguje. Lidi, mě tohle TNTčko zničí Minecraft. Já jsem se fakt bál, že mi to zničí Minecraft, nebo prostě komplet mi to úplně odpálí. A fakt to tak vypadá. Koukejte se na to. Tohle je crazy, tohle je extrémně crazy. A to furt pokračuje, to furt pokračuje. I ten crafting table už je ve vzduchu. Koukejte se na to, jak to prostě vymazává postupně ten písek hranici po hranici, jakoby vrstvu po vrstvě. Takže proto jsou takový extrémní lagy, protože ten písek vždycky spadne dolů. Tohle je tak crazy TNTčko. Kdy už to přestane? Už ty normálně hráte, se nemůžu skoro hýbat, lidi. Já se nemůžu skoro hýbat, jo, abych vám řekl pravdu. Tohle TNTčko, co vám zaručeně odpálí počítač. Už bylo tak 10 minut a pořád se to odpaluje. A to úplně zničilo tu poušť. Vidíte? Co to s tou pouští udělalo? To fakt se dělo ten název. Desert Destroyer TNT úplně zdestrojovalo poušť. Lidi, už je to lepší. Už se to dá hrát. What? Co to udělalo s tou krajinou? Co to udělalo s mým Minecraft světem? Proč to zničilo jako celý pouštní biom? To zničilo celý pouštní biom? Děláte si srandu? Tohle TNTčko je teda hodně extrémní. Dejte mi jeden v komentářích, jestli jste někdy viděli nějaký silnější TNTčko, protože já dávám ruku do ohně za to, že já ne. Tohle TNTčko prostě zničilo celý biom, ale ne, že by to odpadlo do vzduchu, to dokáže každý trapný TNTčko. Tohle TNTčko prostě vymazalo písek. Co to je úplně z celé pouště? Vypadá, jako kdyby dopadl nějaký meteorit. A teď to pořád ničí ten svět. To bude ničit svět blok po bloku až na konec světa. Napište mi dolů v komentářích, jaký ten tečko se vám líbilo nejvíce. A vám děkuji za sledování videa. Tohle video už skončilo. Tady můžeš mrknout na další dvě videa. Tady mi můžeš dát odběr. A tady mrkni na další dvě sociální sítě.